Dobrý podvečer, vážení přátelé. Jak jistě víte, dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je náš milý host Zdeněk Chytra. Bohužel měl tady sedět vedle mě, což je vždycky lepší, ale nesedí tady. Křeslo vedle mě ve studiu je prázdné. Stejně tak mikrofon je uklizený, Zdeněk Chytru tady není. Ale máme ho tady po Skypeu. A tak já ho vítám. Zdeňku, přeju ti dobrý večer. A řekni posluchačům, proč nesedíš tady vedle mě, jak jsme se na to oba dva těšili, protože ono to vysílání, když jsme v kontaktu vedle sebe, je vždycky lepší. S tím samozřejmě, Vladimíre, s tebou naprosto souhlasím. Já tě zdravím tedy z Berlína, bohužel, do studia. Zdravím i posluchače. No a ten důvod, proč nesedím dneska vedle tebe, ale sedím tady v Berlíně, já to řeknu tak jako ostře, jak v kriminále, tak je to díky tomu, že ve středu Německo zavedlo pro lidi, kteří překročí česko-německé hranice a jako projíždějí nebo pohybovali se v Praze, tak pro ně platí povinné testování a samozřejmě povinná karanténa. Takže bohužel z toho důvodu já jsem přijet nemohl. Údajně to Němci tedy odůvodňují, nebo německá strana to odůvodňuje tím, že velký nárůst počtu infikovaných koronavirem v Praze a kde si co si. Já jsem se dozvěděl dneska od svého politického kontaktu přímo z německého Bundestagu, že to není kvůli nějakým počtům nakažených koronavirem, ale že to je takový bububu na českou vládu, respektive na našeho českého premiéra Babiše, protože ten samozřejmě paní Merkelová ho potřebuje trošičku přišlápnout. Takže to jenom pro posluchače na úvod. Já jenom dodám, že na vaše četná přání, vážení přátelé, tak jsem dneska kontaktoval paní doktorku Soňu Pekovou. Velice jsme si krásně popovídali a já jsem ji žádal, jestli by přes příští týden nevystoupila u nás v rádiu, a ona mi řekla, že v době teď, kdy na ní je podaný trestní oznámení, naprosto nesmyslné, kdy je na ní pořádan mediální hon, jenom protože říká pravdu, takže teď by nechtěla vyjířit situaci tím, že by vystoupila mě v rádiu, ale slíbila mi, zaprvé pozdravuje vás všechny, naše posluchače, potěšila mě i tím, že řekla, že to bylo že Svobodné rádio bylo nejlepší médium, v kterém vystoupila v době té koronakrize. A hlavně mi řekla jeden veliký fakt. Když jsem se jí ptal, co říká na tuhle tu druhou ohromnou vlnu, a ona říkala, mediální politický humbuk. Naše testování nic takového nepotvrdilo. Takže teď je jasné pro tebe, Zdeňku, i pro naše posluchače, proč paní Peková je tak popotahovaná naším mediáme, mainstreamovým tiskem, proč jsou na ní trestní oznámení kvůli nesmyslnostem, je nepohodlná, protože říká pravdu. A já jsem si tak maně vzpomněl, Zdeňku, na případ paní Vitáskové, bývalé předsedkyně Energetického regulačního úřadu, která dokonce byla několikrát odsouzena k 8,5 letům vězení a trvalo jí to, říkám, asi 8 let, nebo 9 let dokonce, než se tohohle toho nesmyslu zbavila. A právě pro z tohohle toho důvodu paní doktorka Peková nechce vyvolávat zase vášně, protože říkala, že ona je zvyklá mluvit pravdu a ta pravda se nehodí. A já jsem zvědav, Zdeňku, škoda, že tady zítra nebudeš na tom našem srazu. Mě to taky moc mrzí, opravdu ano, protože já jsem se na to fakt těšil, ty srazy jsou naprosto úžasné. A pro všechny, pro vás, protože tady se množí dotazy, jestli kvůli té šílenosti s tím koronavirem to není zakázané, není.
tyto akce se nezakázaly. Zítra od, já tam budu už 11 hodin, takže kdo se chce najíst, může přijet, už od 11 hodin se vydávají obědy. Tak já tam přijedu na tu 11. hodinu, od 13. hodin to začíná. Přišlo mi hodně účast, hodně našich hostů a někteří přijedou něco později z Litoměřic. Takže se to koná jenom s tím rozdílem, že všichni vevnitř v tom sále budeme muset mít dle nařízení roušky. A proč je dobré ty roušky mít? Ani ne kvůli tomu, abychom podlehli tomu tlaku, ale jedná se o to, že jako na každém srazu tam budeme mít zcela určitě utajené sluníčkáře, kteří tam o nás budou zase psát lži, a my jim nechceme dávat tím, že bychom tam neměli roušky, a vy taky, jako naši hosté tam, tak jim nechceme dávat do ruky zbraň. A hlavně nechceme, aby měla problémy, a to by měla velké problémy, paní vedoucí restaurace, že nezajistila dodržování předpisů. Takže vás všechny ubezpečují, že koná se naše šesté setkání Svobodného rádia, jenom si prosím vás sebou vemte roušky. Já se Zdenku omlouvám, že jsem dehovořil díl, ale musel jsem to našim posluchačům říct, protože se množí dotazy, zdali se to vůbec koná. Takže se ano, koná se to, ale s rouškama. A já se budu snažit tu oficiální část v tom sále zkrátit, abychom mohli potom sedět venku na té zahrádce, protože tam podle předpisů roušky mít nemusíme. Tak, a teď Zdenku, prosím tebe, proč si myslíš, že s čím se asi podle tebe pan Babiš znelíbil paní Merkelové? Není to tím náhodou, že tvrdošíně odmítá větší počet migrantů? Tak určitě on tam bude i další ten tlak kvůli tomu jeho údajnému střetu zájmu, a ono samozřejmě německý vládě nebo tomu německému politickému mainstreamu by se samozřejmě hodil víc demoblok, kdyby byl v České republice u moci, protože ty by jim šli úplně se vším na ruku. Babiš ten přece jenom tak jako kličkuje a ne zrovna ze vším vychází německý straně vstříc, takže tam je toho víc, je prostě nepohodlný a jako tam si myslím, že německá strana bude dělat takovýhle věci nebo takovýhle postupy do budoucna ještě i nadále, protože samozřejmě Evropská komise má připravený další plány, co se týče migrace, to teďkon taky chtějí rozjet, takže ono jako ten Babiš je prostě nepohodlnej. Za prvé a za druhé, protože ta koronakrize byla vyvolaná záměrně kvůli tomu globálnímu chudnutí lidstva, kdy se má střední vrstva dostat na tu úroveň té spodní a ta spodní příjmová vrstva bude jenom přežívat. To nám nakonec potvrdil i Mirek z Freiburgu, který pracuje s potravinami, je to kuchař nebo šéf kuchař. Tak oni potřebují, Zdenku, nemyslíš si, že oni potřebují dostat Českou republiku na kolena nejenom politicky, aby jsme plnili poslušně všechny jejich nesmyslné příkazy, ale i ekonomicky, protože nám opět hrozí, i když se tomu Babiš brání, že na tlak Evropské komise a ostatních evropských členských zemí budou chtít, abychom zavírali provozy, abychom znova potlačili ekonomiku. Jako by jim nestačilo, že tady je zničený turistický ruch. Tak to chtít můžou, nicméně já se vrátím k té demonstraci, co byla tady v Berlíně, ta poslední. Ano, ano, ano. Proti těm koronanařízením hodně lidí psalo do komentářů, nebo se mě i ptalo, co měla tato
jaký měla jako vliv nebo účinek, tak já jenom můžu říct, že Merkelová prohlásila veřejně do médií, že druhý lockdown, to znamená to celoplošné uzavírání provozu a vlastně ten ekonomický, vlastně ta stopka ekonomická de facto, že nebude, jo, že to neudělá, ale že tedy se zpřísní minimálně tedy ty opatření jako nošení těch hadrů na puse a omezování teda minimálně vlastně počtu lidí při různých veřejných akcích. Teď jsem něco zaslech v televizi, že i vánoční trhy mají být nějak úplně šíleně zase omezený. Jo, takže tímhle tím způsobem oni tady pojedou, ale lockdown jako to úplný uzavření, to řekla Merklová, že nebude. Ale na druhou stranu já si dokážu představit, že by strašně vyhovovalo, kdyby to udělali okolní státy, protože nakonec by mohla právě taky, nebo ne ona, ale třeba minister zahraničí nebo zdravotnictví tady německé, by mohli ukázat a říct, podívejte se, ty okolní země, ty udělali lockdown, my ho musíme taky udělat. Takže ano, v tom s tebou souhlasím, Vladimíre. A já ještě dvě poznámky. Já jsem sdílel tabulku přímo z německého statistického úřadu. A tam, prosím tebe, podle těch statistických údajů vyplývá, že počet nakažených a počet úmrtí na ten koronavirus tady v Německu ještě nedosáhl počtu úmrtí na tu influenzu nebo na tu chřipku v letech 2017 a 2018. Tam ty počty byly vyšší. Ale my máme teď podzim, takže uvidíme ještě do konce roku, ale já si opravdu nedokážu představit, že by bylo teď nějaký strašný boom, že by prostě hromadně umírali lidi. Jo. Takže si myslím, že ty čísla se zas až tak moc nezmění a že to zůstane na tom vlastně v rámci toho, jako je to každý rok plus minus. Jo? Takže to je jedna taková věc. A druhá věc, Welt, německý deník Welt, největší, přinesl článek, kde napsal jednu velice chytrou větu. Jo? V tom článku stálo, že vlastně veškerý ty nařízení a ty roušky a to, že to nemá ani hlavu, ani patu, protože vlastně nikdo nic neví. Takže ono se ví, že se vlastně nic neví. A on řekněme, novinářský mainstream začíná tak jako už lavírovat. Jo? Například při těch demonstracích víme, že Bild, ten vysloveně, řekněme, podpořil ty lidi, co šli na tu demonstraci proti těm koronanařízením. Bodeť by ne, když média to zasáhlo finančně úplně brutálně, ten první lockdown. A teďkon i občas sem tam ten mainstream jako taky, řekněme, začíná tady být jako na vážkách, jo? Když to řeknu pochopitelně pro ty lidi. Takže to jsou dvě takové zajímavé věci, které se týkají teda té situace toho té korony tady v Německu. A já bych ještě dodal, teďka se vrátím k tomu, proč Merklová, protože Evropská komise dělá jenom to, co chce Merklová, že jo? Protože to je čtvrtá říše Evropská unie dneska. Tak proč přitvrdila vůči zatím poslušnému Babišovi? No, protože oni chtěli, nutili V4, aby přijala tu protikandidátku na prezidenta v Bělorusku, tu Tichonovskou nebo Cichonovskou, nebo jak se jmenuje, ona se to píše pokaždý jinak, která žije v Litvě, která nikde předtím nepracovala a která prohlásila, že by Evropská unie měla pomoci, aby převzala moc v Bělorusku. Ano. A Babiš byl proti tomu, aby se tato ženská samozvaná, to je něco jako Guaido
ve Venezuele, aby jednala jako oficiální zástupkyně Běloruska s V4. To je přesně v rozporu s přáním Evropské komise, tudíž Lejnové a Merklové. Tak možná i jo, tohleto. Já k tomu určitě teď něco řeknu. Povídej. Já jsem viděl včera, myslím, že to bylo v televizi na Sat1, Sat1, ve zprávách, tak tam tuhle tu hvězdu, v uvozovkách hvězdu, ironicky to myslím, ukazovali. A já jsem byl úplně zděšený, když ona tam stála ještě s dvěma dalšíma na nějaký tiskovce a měla zvednutou zase tu levou ruku a ukazovala tu levičáckou neomarxistickou pěst. Jo. Tak to prostě, oni už se tím ani, Vladimíre, netají. Netajej, ano. Netajej se tím. A ty lidi, oni tomu ještě tleskají. Já nechápu, jak ty lidi, když to mají přímo před očima, že oni prostě, jim to nedocvakne, o co tady jde. Jo? Ale dobře, tak to jsem jenom chtěl k týhletý paní kandidátce. A mám tady ale jednu takovou záležitost a to, že já takhle, jak se bavím s Němcema, tak začínají být nervózní docela dost z toho, jak přes německý média se začíná strašně útočit na Rusko. Ale strašně. Jo, teďkon toho, tuším, že Navalny se jmenuje, ten, co ho jakože měli otrávit a teď ho sem přivezli do toho Německa, tenhle ten skandál, to posluchači asi vědí. Jo, teďkon Merkelová prohlásila, že za to Putin nese zodpovědnost, dokonce snad měla i říct, že by měl být jako před nějakým mezinárodním tribunálem, no úplně šílený věci. A v této době, kdy probíhá tato šílená mediální vlastně antipropaganda proti Rusku, tak tuším, že včera nebo převčírem tady v Německu byl celoplošný test výstražného zařízení. Jo, takový ty houkačky, když je prostě třeba jsou nálety při válce a tak. Jo. A zajímavý na tom je, že ono to mělo být v jednu chvíli v úplně celém Německu, což se normálně nedělá. A média přinesly zprávu, že to selhalo, protože někde se to nezaplo vůbec a hlavně oni se posílají i takový varovný jako textovky. Jo? A to úplně skolabovalo, to vůbec nezafungovalo. Jo? Nikdo žádnou textovku nedostal, nebo strašně málo lidí nějak. Takže jako z tohohle toho jsou Němci teďkon začínají být docela nervózní, protože nevědí, co se to děje a oni si ty souvislosti tak nějak jako taky dávají dohromady. Takže to je jenom taková jako zajímavost ještě no, k tomuhle z tomu. Já se k tomu taky jako trošičku přidám svou trošku do mlína. Ono to je celkem logické. Podívej, proč Německo, mluvím o Evropské unii, potažmo o Německu, protože Německo ji řídí, nebudeme si zahávat nic jiného. No samozřejmě, Německo to je vůdce Evropy, tak. Že? To je jasný. Německo podporuje Erdogana při krádeži ropy a plynu na ostrovech, které patří Řecku. Hodili ano. Řeky přes palubu. A teď je možná jedna věc. Do té doby, než vypukla ta řecko-turecká krize, tak se Merklová stavěla pod vlivem německých průmyslníků napojených na plynárenské lobby, tedy RWE a další, pro dostavbu toho Nord Streamu 2. Teďka vidějí šanci, že by mohli Turci krást řekům, kteří budou totálně zničeni, tak krást ten plyn a posílat jim ho do Německa. Takže teď si začínají vyskakovat proti Putinovi. To je jedna věc. A druhá věc, Zdenku. Oni předpovídají, že mají analytiky, který to mají počítačové programy na tom, oni předpovídají, že vyhraje americké volby v listopadu Biden. Jakmile vyhraje Biden, tak se ta verbální a nátlaková, řekl bych, agrese vůči Ruské federace změní ve faktickou.
Proto oni přípravy. A protože střední Evropa by to odnesla nejvíc, východní Evropa, středně východní Evropa, tak oni potřebují dostat ty státy V4 naprosto do kolen. Oni potřebují udělat Majdan v Bělorusku, ono se jim to nedaří, aby tam měli v podstatě nástupnický prostor. A právě z tohohle já mám teď strach, protože takový rychlej obrat, co se týče Nord Streamu, protože ten už dneska vypadá, že se nedostaví, stálo to miliardy a nedostaví se to. Takže to má tenhle význam. Zamýšlel jsi se někdy nad tím dát dohromady tu skládačku, proč je tohleto, proč je támhleto? No tak to, že v tom jsou hlavně ekonomické zájmy, tak to je jasné. No ano, to je vždycky debo, to, peníze. Vždycky za vším jsou peníze. Ať je to migrace, ať je to teďkon to hecování proti Rusku, vždycky jsou tam velký peníze. Abych se ti přiznal, já do toho úplně zase až tak nevidím, ale opravdu teďkon ta situace začíná být taková, že to, jak jsem říkal, právě hodně lidí znervózňuje. A máš pravdu, ono totiž to hodně to ovlivňují volby, prezidentské volby v USA. Ano, ano. Kdyby vyhrál Biden, tak to je vlastně to samé, jako kdyby vyhrála ta Hillary Clinton, ano. Která se netajela tím, že by klidně jako proti Rusku nějakým způsobem i vojensky zasáhla. Ona se netajela tím, že by klidně rozpoutala jadernou válku. No, to jsou prostě psychopati. Podobně jako naše paní europoslankyně Šojdrová, která řekla, že by tam klidně naházela na Ruskou federaci jaderné bomby, stejně jako potenciální kandidát na prezidenta generál Pavel, který to taky takhle řekl. Ale Zdenku, teď půjdeme k těm migrantům. Ano. Oni totiž už začali teď v tom Řecku podvratnou činnost neziskovky, ano. Protože ty migranti jsou, co si budeme povídat, jednodušší lidé, tak ano. Oni je poňoukají k tomu, aby v podstatě to Řecko začali ničit. Řecko je určené k likvidaci. A co říkáš na to, že teď najednou vypukli na ostrově Lesbos, zapálili ti migranti, migranti kompletně ten detenční zařízení, kde jich je tam přes 13 tisíc, a útokem se vrhli na to městečko poblíž, které museli ve dvou liních bránit ty vojáci nebo policajti, já teď nevím. Ano. Ale nemá tohleto souvislost s těmi hrozivými nárůsty těch čísel koronaviru? Nemá to souvislost v tom případě, aby nás lidi tady v té Evropě zastrašili a v podstatě nám udělali, jak ty říkáš, hození do díry, do lockdown, jo? Tak domácí vězení, aby nás zavřeli zase doma a mohli si tady dělat, co chtěli s těmi migranty? Samozřejmě, já jsem přesvědčený o tom, že ten lockdown, nebo toho lockdownu by rádi využili k tomu, aby těch, já nevím, 13 tisíc těchto z těch migrantů, který jsou na tom řeckém ostrově Lesbos, aby je dostali do Evropy. Já k tomu mám připravený takový dneska povídání, doufám, že to stihneme. Tak jeď. Protože to, že ten uprchlický tábor, myslím, že se jmenuje Moira, vyhostil. Moira, ano, Moara. Já to řeknu ironicky, je hrozná náhoda. A já teď řeknu ty souvislosti, co tomu předcházelo. Ano. Tuším, že to bylo v úterý, kdy ten tábor byl vypálený. Ten tábor zapálili mladí Afgánci a samozřejmě ti byli nejagresivnější taky nejenom proti tedy policistům, ale i proti záchranným složkám a hasičům, co se snažili ten tábor uhasit. Tak a teď já vám řeknu tobě a posluchačům, co tomu předcházelo. V pondělí v Berlíně promigrační neziskovky
postavili před Bundestagem na protest proti tomu, že německá vláda těch 13 tisíc migrantů, kterým oni říkají uprchlíci, nechtějí přijmout do Německa, tak oni tam na protest před ten Bundestag postavili 13 tisíc židlí. Já jsem to sdílel na Facebooku, je tam fotka u toho. A to teda bylo v pondělí, byly toho plný média samozřejmě, neziskovky se strašně rozplývaly nebo vyjadřovaly své znepokojení nad tím, v jakých strašných podmínkách tam žijou a tak dále a tak dále. Ty podmínky samozřejmě v tom táboře nejsou úplně ideální, ale co si budeme povídat, byly to právě hlavně a zejména německý neziskový organizace a jejich lodě, ano, kteří tam tyto migranty ilegálně přitáhli. Ano, tak. Ano. Takže toto se stalo v pondělí v Berlíně před tím Bundestagem. V úterý jako náhodou najednou ten uprchlický tábor vyhořel. No, já teda na náhody moc nevěřím, takže ale nechci spekulovat, myslet si o tom můžeme, co chceme. Říkám ironicky náhodou. Ale co je zajímavé, tady se připravil a Evropská komise už vlastně si schválila, že to použije jako podklad pro nový azylový reformy Evropské unie, nový migrační a azylový pakt, který ve finále potom vlastně buď z toho udělají reformy dublinských dohod, které jsou právně závazný, a nebo podle toho, jak se píše tady v tom, návrhu, by mohl být také terminologicky definitivně, Dublin by mohl být definitivně terminologicky pohřben, to znamená, že už by žádný Dublin nebyl, a mohl by být nahrazen lisabonským nebo lublaňským systémem. Tak, a o čem tady mluvím? Tady totiž sdružení těch neziskovek azylových a migračních připravilo takovej, řekněme, plán nebo body pro Evropskou komisi, kde vlastně popisujou situaci právě tady na tom ostrově Lesbos a kde teda požadují ty nové azylové reformy a kde píšou ty postupy a to odůvodnění, tak jako vždycky. A samozřejmě Evropská komise bez toho, prosím vás, bez toho, aniž by to bylo předložené jedinému europoslanci, tak Evropská komise v čele s Ursulou von der Leyen si toto vzali jako stavební kámen právě pro vytvoření tohodle z toho nového migračního azylového paktu. A ten dokument těch neziskovek, ten budeme tomu říkat základní kámen, se jmenuje Solidární, proveditelná a odolná proti krizi. Dvojtečka. Nová azylová a migrační politika Evropské unie. A je to vlastně doporučení evropským institucím a Evropské unii a pozor německý, teda spolkový vládě, pro současné legislativní období EU. Oni na tom pracovali. Já už jsem vlastně v těch předchozích našich vysíláních říkal, že se chystají ty reformy dublinských dohod, že to sleduju a že jakmile se něco objeví, tak o tom budeme mluvit a už je to tady. Jo? Takže to je ono. A oni tady píšou v tom souhrnu, kterým to začíná, že teda na konci roku 2019 byla zvolená ta nová Evropská komise s Ursulou von der Leyen a ta slíbila restart společného azylu nebo společné azylové a migrační politiky a ta má být právě brzy provedena paktem o migraci a azylu. Jo? A teďkon, jak jsme se bavili, Vladimíre, o tom COVID-19, tak ty neziskovky tady píšou. Důsledky šíření koronaviru,
nebo té nemoci COVID-19 situaci ještě zhoršují, zejména pro uprchlíky, kteří žijí v přeplněných táborech za neudržitelných podmínek na řeckých ostrovech. Jo? Takže oni toho zneužívají, týhletý COVID-hysterie. Tento poziční dokument expertní rady německých nadací pro integraci a migraci, to je to, vlastně to, to, co združuje ty neziskovky, ve zkratce SVR, je zaměřen na evropské i německé instituce. No a oni tady předkládají ty jejich pozice a ty jejich doporučení. A tady zajímavá zpráva je ta, nevím, jestli o tom už nemluvil třeba pan europoslanec, ježišmarja, Ivan David, Ivan David, ano. ale Řecko Řecko už začátkem března oznámilo, že dočasně pozastavuje právo na azyl. Jo? Prostě Řecko už neposkytuje dlouhodobý azyl. A to jsem ani nevěděl, že se vlastně spolehlo na ustavení o výjimce podle článku 72 smlouvy o fungování Evropské unie, který hovoří, že toto je možné vlastně vysadit v případě ohrožení vnitřní bezpečnosti. Jo? Takže i ta smlouva o fungování Evropské unie má nějaký určitý body, na kterých se dá postavit, teda proč nepřijímat. Takže je to článek 72. Tak a já jenom, protože to je dlouhý, tak aby jsem nezdržoval, tak jenom takový pikantnosti. Některé věci jsou tam jako opravdu, že by člověk zase vybuchnul vzteky, ale některé jsou tam opravdu tak úsměvný, že nad tím člověk jenom kroutí hlavou. Tak samozřejmě oni v tom úvodu to všecko úplně pomlouvají, ty německé neziskovky, jo? Protože oni tady například píšou, že nedodržují právní stát, protože Řecko deportuje uprchlíky, který teda pobývají na jeho území, zpátky do Turecka, aniž by se zabývali těma žádostema o azyl. A teďkon tady, podle zpráv z médií, jsou někteří dokonce internováni v tajných táborech a v některých případech byli také týráni. Jako já si opravdu nedokážu představit, že by zrovna Řekové jako měli někde nějaký tajný tábory, ve kterých by týrali nějaký migranty nebo uprchlíky. Jo. To je prostě absurdní. Dále tady potom píšou, že teda je naléhavě nutné zmírnit situaci v uprchlických táborech na řeckých ostrovech. Oni to na tom vysloveně postavili. A tady už vidíme, že to, co se tam teď stalo, to opravdu není náhoda. Jo, tady samozřejmě píšou dál, že strašní hygienické podmínky a žádná lékařská péče a tak dále a tak dále. To je to, co ty neziskovky vlastně kritizujou neustále. A samozřejmě oni požadují, aby prostě ta situace jako byla zlepšená a aby se to Řecko o ty uprchlíky v uvozovkách líp staralo. Samozřejmě ale oni už tady požadují opět přerozdělování do jiných zemí Evropské unie. Oni samozřejmě ty jejich požadavky, těch neziskovek, jsou opět postavený hlavně na přerozdělování a na, řekněme, vytvoření těch bezpečných cest na tom nekonečným importu těch migrantů do Evropy. No a k té reformě toho společného evropského azylového systému, tak tady jasně stojí, že ve druhé polovině roku by německé předsednictví Evropské rady mělo vyvinout veškeré úsilí, aby zajistilo úspěch tohodle z toho projektu, to znamená tohodle z toho nového migračního paktu. Oni chtějí samozřejmě nějakým způsobem ovládat migrační pohyby, to přímo tady takto uvádí, a teď poslouchej mě.
To je opravdu do nebe volající. Jestli si pamatujete na Dublin 4, tak tam bylo to přerozdělování postavené na tom, že stát, který si nevezme uprchlíky, tak za jedno, ty takzvané uprchlíky, tak za jednoho bude muset zaplatit pokutu, tuším, 250 tisíc euro Ano, ročně. Tam ano, bylo. ano. Jo? A pokud si ho vezme, tak tam bylo nějakých, já nevím, 1000 euro nebo 500 euro na hlavu ročně. No prostě úplně šílený nepoměr. A tady teďkom, protože jim to nevyšlo, tak oni tady teďkom navrhují. Místo negativních sankcí by se EU měla zaměřit především na pobídky ke zvýšení ochoty jejich členských států přijímat uprchlíky. No a tohleto by mělo fungovat tak, že Evropská unie by měla finančně motivovat státy, vlastně, který jako ty migranty nebo ty uprchlíky budou přijímat, takže jim za to unie bude teda jako platit. Jo? Vlastně je bude uplácet za to, že si budou na svý území brát tyhle ty importovaný lidi vlastně z toho Turecka nebo přes to Turecko, co přicházejí a tak dále. Tak a dále požadujou teda, co se týče záchrany těch ty údajné záchrany těch migrantů na moři, tak ti, kdo jsou zachráněni před nouzí na moři, musí být vyloděni rychleji a spolehlivěji a musí být přijati členskými státy. Jo? To znamená zase to přerozdělování. EU by navíc měla teda stále více přijímat osoby, které potřebují ochranu z tranzitních zemí, jako je Líbie. Například, a pozor, to už jsme zase u toho, s tím jsme se setkali jak v globálních paktech, tak i v tom posledním pokusu reform Dublinu 4, například prostřednictvím programu znovu usídlování. A já to nebudu tady číst celý, ale jde tam o to, že oni to zase odůvodňují tím, že nám stárne populace a že ti migranti prostě, že jsou mladí a že nám tady zvýší porodnost a že tady budou produktivní a že budou pracovat, protože Evropa potřebuje i nízkokvalifikovanou pracovní sílu, takže už ne, že jsou všichni inženýři a doktoři, ale už teda Evropa podle nich potřebuje i tu nízko ty s tím nízkým a nebo středním vzděláním, takže takovýmhle způsobem. A teďkon ale pozor, co oni chtějí, tak oni chtějí posílit pravomoci takzvaných agentur Evropské unie pro správu hranic a azylových agentur. A rozšířený mandát a oblast působnosti agentur teda tady to odůvodňují, že vyžaduje větší zodpovědnost, větší potřebu legitimace. Jo, takže vlastně tam, kdy nejde zase o nic jiného, než o pokus předat vlastně suverénní tyhle ty azylový a řekněme pravomoce těch, řekněme, národních států do rukou nějakých prostě organizací Evropské unie. Jo? Tak dál, co tady je, tak oni chtějí komplexní azylovou a migrační politiku EU, samozřejmě lidský práva a tyhle ty věci, který už tady jsme slyšeli právě v těch paktech a v Dublinu 4. A hlavně tady teda členský státy Evropské unie by měly spolupracovat s Evropskou komisí na prosazování a rozšiřování programu znovu usídlování. Měli by také zvážit otevření nových migračních cest pro jako za účelem vzdělání a školení těch migrantů, aby teda jako se mohli ty migranti vlastně vzdělávat a chodit do škol. Jo? Takže znovu to znovu usídlování je tady vlastně znovu na stole. Potom už je to tady spíš takový jako zase ideologický, protože samozřejmě tady
popisujou, jak je to strašně důležitý ta migrace, jak strašně pomáhá Evropě, jak se musíme všichni multikulturalizovat a tak dále. Tím nebudu teď to moc rozvíjet. Ale tady jsou ještě zajímavý body, co se týče... Tady píšou přímo o tom Evropském paktu o migraci a azylu. Jo? Takže já to, ten odstavec jenom přečtu, protože ten je velice důležitý. Na otázku, jak by se Evropská unie měla vypořádat s migrací a vysídlením, se zaměří nová Evropská komise, teda ta, která tam už je. Rovněž s cílem pokročit v reformě společného evropského azylového systému. V této souvislosti pověřila předsedkyně komise Ursula von der Leyen novou komisařku, pokud jde o vnitřní věci, jakousi Ylvu Johansson, aby vypracovala nový Evropský pakt o migraci a azylu, viz také pracovní program Evropské komise na rok 2020, a je tady i to číslo KOM 2020-37 v konečném znění. Jo, takže my tady vidíme, na co máme sledovat a na co se máme v budoucnu teda zaměřit. Evropská komise a Evropský parlament v průběhu roku uzavřou jednání o víceletém finančním rámci. A já se k tomu financování, Vladimíre, ještě dostanu, protože to jsou zase částky, že to by jeden opravdu se nestačil divit. Co se týče azylové politiky a ochrany teda těch migrantů, tak, nebo teda těch uprchlíků, jak oni jim říkají, tak samozřejmě zase tady útočí na všecko, že katastrofální podmínky a tak dále. Ale pozor, nová komise musí zrušit blokování již zahájených reform a najít kreativní přechodové a únikové cesty. Jo? Jako k tomu z toho blokování. Není to vlastně, oni tady mají na mysli to, že se musí zase znovu vlastně otevřít ty cesty k tomu jednání o reformách dublinských dohod. Jo? Tohle to přeskočím, protože nechci s tím opravdu zdržovat. Jo, a mimochodem tady se opět objevují termíny jako solidární sdílení zodpovědnosti a rozdělování zodpovědnosti, takže je to v podstatě velice podobný tomu, čemu se Česká republika v podstatě a vůbec celá V4 v minulosti docela dobře ubránila. Co je zajímavý bod, tak je reorganizace na mořní záchrany, příjem a přerozdělování. To se týká právě těch pseudozáchranných operací, těch lodí neziskových organizací, o kterých my jsme právě se bavili. A je k tomu tady taky teda velice zajímavý odstavec. Protože oni zde uvádějí, že povinnost zachránit lidské životy zakotvená v mezinárodním námořním právu nesmí být v EU zpochybněna. EU by spíše měla proaktivně zajistit, aby byla tato povinnost splněna. Neexistují žádné jasné empirické důkazy pro často vyslovenou námitku, že námořní záchrana má takzvaný tahový efekt. Tím mají na mysli to, že když ty migranti vědí, že ty lodi těch neziskovek je tam přijedou zachránit, takže najust prostě tam budou na to moře v těch člunech jako jezdit, protože vědí, že je tam někdo zachrání. Tak tady to sdružení těch neziskovek tohle popírá, že to vůbec není pravda. Kromě toho má záchrana lidského života prvořadý význam a neměla by se vážit oproti předpokládaným tahovým efektům. Jo? Takže oni tady říkají, a i kdyby to byla pravda, tak lidský život prostě je důležitější než nějaký takovýhle jako postupy. A EU by proto měla jasně postavit, by se měla jasně postavit proti všem tendencím kriminalizovat humanitární civilní námořní záchranu plošně, které existují v některých členských státech. A víš, na koho tím Vladimíre narážejí? No samozřejmě na Salviniho.
promiň, že se směju, ale chápeš proč. To je prostě tak evidentní, co oni zase tady zkouší. Já bych tě, Zdenku, to kratičce shrnul, jo? To, co jsi teďka říkal. Protože se říká nic nového pod sluncem, tak si uvědom jednu věc. V Německu ve 30. letech se nedařilo Hitlerovi prosadit zákony, které by chtěl. Schořel Reichstag. Ano. A okamžitě byly předloženy a začaly být postupně přijímány norimberské rasové zákony. Situace, která se stala teď. Vyhořel úmyslně na třech místech zapálený tábor, který ty Afgánci dostali rozkaz, aby to zapálili na tom ostrově Lesbos. Ano. Zároveň už tehdy, když hořel Reichstag, tak se vědělo, že se bude první, na koho se půjde, bude Československo a Rakousko, tak se záměrně proti Československu od 35. roku vedla kampaň. Ta se neustále zvyšovala. Ano. Teď se vede neustále kampaň proti Řecku. Je to přesně stejný scénář. To znamená obětování Řecka. A navíc, Řecko už jasně ví, že tam už není Tsipras, ale opravdu ten Mitsakos je pro řecký, že Evropská unie je nepřítelem Řecka a že se ho bude chtít snažit zničit. Nejdřív už ho zničili ekonomicky, nepatří jim přístavy a tak dále, a teď ho budou chtít zničit totálně. Tak se obrátili na Rusko. Obrátili se na opomoc proti Turecku a proti Evropské unii v podstatě na Rusko. A vycházeli z toho, že mají stejné pravoslavné kořeny. A věděl ten Mitsakos, že každý Rus má slabost pro stejně nábožensky cítícího člověka, protože v Rusku, na rozdíl třeba od České republiky, je mnohem více věřících. Ano. Toto všechno následně po požáru říšského sněmu norimberské zákony teď byly připraveny, já tomu říkám norimberský zákony číslo 2, migrační, protože norimberský zákony měly zničit odpor v Německu. Tyto migrační zákony mají zničit v podstatě odpor v celé Evropské unii. Tak jako si Hitler potom podrobil a vládl dekrety, on výnosy, nepotřeboval parlament, na ně kašlal, tak toto už navrhovala Evropská unie, a o tom mluvil doktor David, že by se na takzvaný nový zelený úděl a zemědělství, to byl první balonek, že by se nemuseli schvalovat nejen Evropským parlamentem, ale ani jednotlivými ministry zemí členských států Evropské unie. Toto všechno je připravené přesně podle nacistického vzoru a nemůžeme se divit, když strůjci nebo otcové, myšlenkoví otcové Evropské unie byli nacisté, kteří unikli spravedlnosti po válce, a dělali nacistický program, tak titíž lidé dělali program, dlouhodobý vizuální program, výhledový tedy, program Evropské unie. Takže já my jsme... takového historického hlediska, oni spolupracovali, nebo dost byli ze začátku v úzký politický spolupráci se sociálníma demokratama, pokud se nemýlím. Myslíš nacisti? Ano. Ale ty byli jenom do prvních voleb ve 33. roce. Ano. Pak ale je začali vraždit. Ale už v roce 1925, já jsem četl heidelbergský usnesení a on se na něj odkazoval v roce 2015, tuším, i ten nedovyučený knihovník, co dělal předsedu Evropské komise, jak on se jmenoval? Martin Schulz. Jo, Schulz. Tak v tom heidelbergském usnesení z roku 1925
vysloveně stojí, že sociální demokraté se budou vlastně zasazovat o to, aby vznikla, vznikly Spojené státy evropský. To tam přímo mají. Jo, takže jestli to potom nějakým způsobem si upravili, převzali, nebo to nevím, ale každopádně ty první zmínky vysloveně takhle natvrdo, ten plán, tak ten pochází aspoň podle toho, co já teda jsem četl právě od sociálních demokratů. No, protože sociální demokrati už tehdy převzali Kalergiho plán podle toho učení v té knize Nový Evropa, no. A ano. Kterou mimochodem, jenom pro zajímavost, v roce 1924 hrabě Kudenhove Kalergi předal i Tomáši Garriku Masarykovi, který ho ovšem nikdy na audienci nepřijal. A pokud historikové vědí, tak tohoto nového Evropana ani nečetl ten jeho plán. Jo? Ale nebylo to nic nového. Ty sociální demokrati vždycky, když oni přece vznikli jako internacionalisté, když to komunisti jenom po nich převzali, když oni vzešli ze sociálních demokratů, takže tak si jim nemůžeme dělit. Pořád je to levicový socialismus. Ano, levicová politika. Jenom pro zajímavost, Vladimíra, já jsem teďkon, mi někdo posílal odkaz na stránky, jsou to takzvaný panevropani, jo, ano. Oni tady byli taky před válkou, on je potom, on je neměl teda Hitler taky vůbec v lásce, ale oni, tyhle ty panevropani, taky vlastně mají i dneska jako v tom svém programu jednotnou Evropu. A jo, taky něco jako Spojený státy evropský. A víš, kdo v této německý, mládežnický, levicový, socialistický, neomarxistický organizaci je? Nevím. Tak teď se podrž. Poslt. Pan Poslt. Tak to se ani nedivím. To je. Ano. Když jsem viděl jejich Facebook a teď jsem tam viděl ty fotky toho Poslta, tak si říkám, no panečku, tak to nepadla kosa daleko, daleko na kámen, jo. Takže jo, je to, v podstatě se to krásně všechno takhle zdoplňuje. Přesně tak, to jde dohromady. To jde dohromady. A ten panevropanismus bychom mohli srovnat s hitlerovským pangermanismem. Oni tam použili jenom jiné slovo. Ten tady už vzniknul v 19. století spolek panslovanismu, kde se chtěli spojovat právě kvůli neustálým tisíciletým útokům germánských kmenů na Slovany, tak se chtěli Slovani dát dohromady, ale nakonec se ukázalo, že jsou tam takové rozdíly, že ten panslovanismus, to panslovanské hnutí v podstatě se nerealizovalo, existuje taky do dneška, jo? Ale tady ten panevropanismus, to je v podstatě jiný název nacistického pangermanismu. Protože jestli si pamatuješ na, jestli si někdy četl projevy Goebbelse, on tam velice rád tvrdil, že už hned ze začátku po nástupu není daleko doba, kdy se bude od Calais po Moskvu mluvit pouze německy. Pangermanismus. A toto nahradili pangermanismus nahradili pan evropanstvím. Jo? A jinak je to stejný svinstvo. Já jsem to četl a je to, jak říkáš, stejný svinstvo. Přesně je tak. Je to tak, no. Ano. Já teda, jestli Vladimíre mi dovolíš, tak já jenom ukončím tenhle ten nový pakt migrační a azylový. Já jenom dokončím. Ještě máme čas po přestávce, o tom můžeš hovořit, jestli máš nějaké nové informace. Jo, tak hele, máme 3 minutky, to mi na to stačí úplně krásně. Tak jo. Jo, hele, návrh rozpočtu jenom na tenhle ten nový víceletý finanční rámec byl stanovený na 10,4 miliardy eur pro azylový a migrační fond. Jo, 10,4 miliard eur do toho zase nalejou.
12 miliard, dalších 12 miliard eur potom by měl jít pro Frontex. Oni tady teda slibují, že Frontex bude jako hlídat hranice, že se to zlepší a návratová politika, že se zlepší. Jenomže, oni na, jenomže to, to už jsme taky tady měli, jo, že se zlepší návratová politika, ale pod to ti zase napíšou, že ale přece jenom se nesmí vracet vlastně do zemí, kde by teda jako se jim mohlo dařit nějak špatně, nebo by mohli být třeba eventuálně pronásledovaný a tak, to je jasný, ale že jako lepší je ta politika navracení na základě té dobrovolnosti. Jo? Prostě to už jsme tady všechno měli. A pozor, ale jedna velice důležitá věc, oni tady varují před že migrační azylová politika bude v dohledné budoucnosti opět konfrontována s eskalací, na kterou dosud nebyla dostatečně strukturálně připravena. To znamená, že oni počítají s další vlnou nebo s dalšíma vlnama vlastně přívalu těch migrantů. A je to samozřejmě hlavně kvůli Turecku, protože Turecko neustále vydírá Evropu, že jo, Erdogan chce peníze, Evropě, Evropské unii se moc platit nechce, takže on samozřejmě má v podstatě Evropu, jak se říká, v kleštích a je to jenom díky slabosti a díky té podlosti těch politiků, hlavně v tom vedení teda EU. No a je to tady jasně napsaný, EU by měla v nových jednáních s Tureckem, a to je požadavek těch neziskovek, kromě více podmíněných finančních prostředků a integrace teda uprchlíků v Turecku, nabídnout vlastně Turecku, že od nich ty uprchlíky budou přijímat jako do Evropy. Jo? Což takže prostě tady nejde o nic jiného než tu. A zakončím to jednou větou. Já jsem se dozvěděl jednu strašně zajímavou věc a byl jsem z toho teda jako v šoku. V roce 2015, když Merklová prohlásila, že přijme Syřany, všechny Syřany, tak Erdogan, dokonce i Bashar Assad, dokonce i tuším v Líbii, ano, a všude v těch okolních státech, tak se otevřely kriminály, kde byly tyhle ty příslušníci Islámského státu. A Erdogan jim všem řekl, pojďte, já vás pustím. On jim otevřel hranice a řekl, pojďte tady s uprchlíkama, protože on tam měl uprchlíky ze Sýrie, jo? Pojďte tady s uprchlíkama a vyražte do Evropy. Ano, pouštět, takže to se ví, to se říkali tajné služby. A ano, to též dělali africké země, které pouštěly dlouholeté kriminálníky s podmínkou, že do určitého data musí opustit Afriku na cestě do Evropy. Ano, zkrátka sem posílají nejhorší zběř. Ano, tak. Ano. Tak, Zdenku, máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodinky přestávku. Vážení přátelé, můžete potom o 4:09 i volat Zdenkovi samozřejmě. Ano. A my si teď pustíme pár písniček, no a od koho jiného, než začneme Tomášem Ortelem. Takže ve 4:09 se budu těšit na slyšenou. Naslyšenou. Máme po přestávce, Zdenku, slyšíme se? Ano, Vladimíre, slyšíme se ještě jednou, pěkný dobrý večer. Tobě taky pěkný večer. A já se podívám, kolik máme otázek. Chceš k tomu, co jsi říkal, ještě něco dodat? Jenom takovej formální dodatek, že tenhle ten dokument, který já jsem tady z toho vzal ten výtah, tak ten je z března tohoto roku. Takže jenom, aby posluchači věděli, že to je relativně nový dokument. Tak já jenom k tomu dodám, že my už teďka víme, proč musela přijít druhá vlna, mohutná vlna toho koronaviru, tedy té nemoci COVID-19. Ano. Tak a máme tady první telefonát, Zdenku, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, ano, slyšíme se. Lubor Pešek z Adamova. Tak povídejte. Prosím vás, já bych se chtěl zeptat nejenom pana Chytry, ale v podstatě dneska asi všech i volajících, vlastně celé rodiny Svobodného rádia, i vás,
protože už jsem dost naštvaný z těch informací, co se nám dopraví ta vláda a vůbec všichni okolo snaží vnutit. Prosím vás, lidi, znáte vůbec někoho v této republice, kdo se nechal testovat na koronavirus, nebo kdo byl aspoň doopravdy prokazatelně nakažený, že měl s tím skutečné problémy a neměl jiné onemocnění? Já tady neustále slyším, že se zhoršují stavy, zvětšují se statistiky, zvyšují se čísla, zpřísňují opatření, už lidi a někteří blbnou z toho, že tu roušku nosí, a i když nemusí, a přesto ty čísla jdou nahoru. To je prostě trojčlenka, která mě nedává smysl přece. Takže já bych chtěl vědět, jestli vůbec někde existuje někdo, koho testovali. Mně to prostě přijde jak předvolební průzkumy. Já teda jsem relativně ještě mladý kluk, 12 let jsem dospělý a neustále slyším o nějakých předvolebních průzkumech, nějaké statistiky a tak dále. Mně se nikdy nikdo nikdy neptal, neznám v okolí, a to myslím si, že neznám dost lidí, neznám v okolí nikdy nikoho, koho by nějak zahrnul do statistiky, koho by se doopravdy někdo ptal. Takže toto by mě zajímalo, jestli vůbec existuje někdo, kdo byl testovaný na koronavirus. Já už jsem z toho úplně nepříčetný. Kde ty čísla berou? Takže já se moc omlouvám, že jsem naštvaný, ale já už fakt jsem se musel z toho trošku povídat. Takže naschledanou. Já děkuji, jestli dovolíš. Já znám jednoho člověka, který byl testovaný na koronavirus a musel se nechat testovat, protože jel služebně do Spojených států a ty to tam vyžadovali. Ale jinak znova musím opakovat to, co jsem dneska se bavil s paní doktorkou Pekovou, když jsem se jí ptal na to, co říká na ta hrozivá čísla, ona mi řekla, politika, humbuk, politika. Je to jenom politika. Já si myslím, že od takové vědkyně, která požívá mezinárodního renomé, je to jasně výmluvné. Zkrátka, ta druhá vlna musela přijít, i kdyby čert na koze jezdil. Je to tak, Vladimíre. Já neposlouchám jenom paní Pekovou, já poslouchám i odborníky působící ve stejné oblasti jako paní Peková tady z Německa. V podstatě hovoří úplně stejně, všichni jsou na banlistech, nebo řekněme na černých listinách. Já v podstatě můžu k těm testům jenom říct tolik, že neznám osobně nikoho, kdo by byl testovaný, a že když jsem byl naposled v České republice a projížděl jsem hranicema, tak na německé straně hned za hranicema teda je buňka, kde je napsáno koronatest, ale jakož nikdo tam nebyl, nebo teda u nikoho tam testy nedělali. A potom tady v Berlíně jsem viděl, já nevím, někde v centru takový velký stan bílej, koronacentrum, a tam bylo úplně prázdno, tam vůbec nikdo nebyl. Takže já nevím, kde ty čísla berou. Já taky nevím. Ty počty, ty čísla, o tom se vedou právě ty polemiky. Jo? Jedni říkají to, jiní říkají to, a přesně jak to napsal ten Die Welt, v podstatě nikdo nic neví. Ano, my tady máme dva hosty, kterých si vážím, docenta Valenčíka a docenta Konvičku, kteří oba dva varují před tím koronavirem, že to není žádná lehká záležitost. Nicméně obou dvou jsem tvrdil, že to je podle mého názoru jenom účelový humbuk. Nicméně, protože jsme svobodné rádio, tak mají právo na to svobodně vyjádřit svůj názor. Tak a já teďka tady přečtu jednu SMSku. Vážený pane Kapale, počítám se mezi přátelé svobodného rádia a chtěla bych všechny pozdravit a popřát vám příjemný zítřejší den a těším se na záznamy z toho setkání vaše posluchačka Jitka z východních Čech. A já na to než vemu telefon, nebo já ho vemu, ale on si chvilku bude muset počkat, posluchač. Tak to je Standa Pils asi, podle hlasu, vydržte chvilku. Prosím vás, zítra se bude dělat přímý přenos z našeho setkání, jak mám informace od Martina Dukáta a Soni Zikmundové, jak na YouTube, tak i na Facebooku. Budou tam dvě přenášecí zařízení nějaká.
takže o to nepřijdete i vy, kteří se tam nemůžete dostat. Tak a teď ten telefonát. Dobrý večer, už můžeme hovořit. Dobrý večer, dobrý večer. Já bych chtěla reagovat na pána, který volal přede mnou. Ano. Že u nás v práci se někde asi na konci dubna, nevím, to už je tak dlouho, vyskytl samozřejmě šéf, jakože má koronavir, na to my jsme museli všichni na testy, takže ještě jeden kolega a kolegyně byli pozitivní a musím teda říct, že naštěstí to všichni v podstatě zvládli úplně v pořádku, jsou naprosto v pořádku ty lidi. Měli třeba šéf a ten kolega trošku nějaký problémy, ale zvládli to v pohodě. Nicméně ten test je docela fakt nepříjemný a na druhou stranu já jim popravdě musím říct, nevěřím. Takže kdyby dneska přišel někdo, že v práci je nakažený a že se musím nechat testovat. Ne, nikdy se nenechám testovat. Nikdy. Nenosím ani roušku, dneska jsem byla v obchodě a pán úplně v pohodě, jako prostě nevemu si už hadr na hubu, nevemu, ne. A já si myslím, že je to přesně o nás lidech, jako co dovolíme, aby nás jako spoutali, vzali nám tu svobodu. Když budeme jako ovce nosit hadr na hubě, necháme se testovat a všechno. Mě třeba vadí u těch testů, to jsou pořád čísla. To je, denně mám za sebou rozhlas, jako poslouchat jenom čísla. Ale z kolika lidí, kolik testovali a podobně, mi tam chybí prostě. Jo, to jsou takový čísla, které si někdo může vycucat z prstu a já jim nevěřím ani nic jako. A říkám lidi, neblázněte, nenoste hadry na hubě, jenom vás to poškozuje. Já netvrdím, že tady nemáme vir. Vůbec ne, já to nechci zlehčovat. A jestli někdo má obavy o sebe a má teda tu roušku a tím má, já ho nechci nějak jako dehonestovat, vůbec ne. Ale jako co si to dovoluje tady nějaký minister zdravotnictví nám nařídit jako hadr na hubu? Z jakýho důvodu? Z jakýho? Ona to nemá žádný právo zákonný. A my jako tupí ovce si navlíkáme hadr, aby jsme si šli koupit rohlík. Pro boha lidi, proberte se. Bohužel na to má zákonné právo. Máme no tady, já si nejsem jistá. Já vám řeknu, existuje tady zákon, je to o ochraně národního zdraví, ten zákon je novelizován několikrát, je starý a v jednom tom paragrafu se uvádí, že v případě obecného masového ohrožení obyvatelstva může vydat ministr zdravotnictví omezující opatření. Takže on to má opravdu zakotvené v zákoně. Jestli je to oprávněné, nebo... Pane Kapole, tady někdo vyhlásil takovýhle nějaký stav jako obecné ohrožení obyvatelstva? No, když jsme tady měli dokonce nouzový stav. A nouzový... Ano, ale ten skončil. Ten jistě... skončil. A vyhlásil tady někdo takovýhle nějaký obecný ohrožení obyvatelstva? Já si nejsem vědomá toho. Ale samozřejmě, že vyhlásili. To se nemusí vyhlašovat. Tady se nemusí vyhlašovat. Lidi vyhlašujeme tohleto a tohleto. Oni tady mají čísla. Jestli jsou falešná nebo nefalešná, nejsem schopen posoudit. Mně se to taky nelíbí. Ale vyhlásí nějaký čísla a na základě tohoto zákona to oni mohou vyhlásit, prosím vás. Tohle to zkoumali právníci se SPD, a protože se jim to taky nelíbilo a proti tomu nějak neprotestovali, protože ten minister a ta zdravotnictví a vláda to mají v kompetenci na základě zákona, který tady platí. No, dobře, tak, ale tak pak se dostáváme třeba k další věci. Já bych vás poprosil o stručnost, je vás tady hodně, co chcete, už tady někdo zvolí. Já jenom, že... jedna známá, její manžel pracuje ve vězeňské službě a vyskytl se tam koronavir a do karantény museli všichni ty chlapy, který teda hlídají ty vězně a tady to, a už management nemusel. A je to stejně třeba jako s panem Babišem. To je jediné, co bych tomu chtěla říct. Že koronavirus je nebezpečný jenom na někoho. Jenom ano, přesně tak. Postavený, tak je vůbec vás neohrozí. Asi to bych jenom řekla už. Děkuji, přeji vám hezký večer. Hezký, tak Zdenku, chtěš komentovat tady, co říkala paní? Já myslím, že paní byla docela hodně výřečná a hodně, řekněme, přímá, takže já k tomu nemám asi co dodat. Mně se tyhle ty omezující nařízení taky nelíbějí, ale oni na to mají bohužel právo, jinak by to nedělali. A mají na to právo
ve všech zemích Evropy, jak vidíme. A dokonce já jsem se díval teďka na nějaké automobilové závody z letošního srpna na videu a tam, a teďka nevím, jestli to bylo z Belgie nebo z Francie, to si nejsem jistý, ale tam na těch videozáznamech těch automobilových soutěží, teda rally, tak ty diváci měli na těch hubách ty hadry taky. I venku. To je... To, jako nosit to venku, to je podle mýho úplně... Zvěrstvo. A, úplně, ale. Úplně. Jako, ale... To je jako někomu zakazovat. Vlastně... dejchat čerstvý vzduch, jo. No. Na tohle já už prostě nemám slov. Já jsem to říkám, že viděl jsem to na YouTube, když jsem se chtěl podívat na záznam z těch starerí. Jdeme dál. Dobrý večer. Včera jsem četl, že místopředseda Evropské komise a eurokomisařka pro vnitřní záležitosti představí nový pakt pro migraci. Má řešit zvládnutí přílivu migrantů a povinnosti jednotlivých zemí EU. Takže se to bude předkládat, jak je v EU zvykem, tak dlouho, dokud to všichni neschválí. Má pan Zdeněk více informací? Děkuji, Karel Rozehnal. Já si myslím, že si to řekl naprosto všechno, co si potřeboval. Tak já jsem tam vyzdvihnul takový ty hlavní body. Ono samozřejmě tam toho víc, tam je návratová politika, ta je tam rozebraná, potom je tam ten druhotný pohyb migrantů, to je, že si v jednom státě Evropské unie zažádají o dávky, pak jdou do jiného, tam si zažádají o dávky, tak tady už nějakým způsobem, to abych to jenom nekritizoval, tak tam už to jako řešej, protože oni si vzali po naučení, aspoň v tomhle tom minimálně, z těch minulejch propadáků, co navrhovali, ale i tak v té podstatě se prostě nic nemění. Hlavním účelem je udělat z ilegální migrace migraci legální. Tak ano. Ano, a zničit Evropu. Nic jiného ten účel není. Já jsem teďka Zdenku četl o přestávce, že v Itálii čtyři mladíci brutálně znásilnili dvě 16-leté Britky na nějaké diskotéce. Jsou teda ve vazbě. A ty holky jsou s poměrně vážnými poraněními v nemocnici. A jako obvykle tam nebylo napsáno, jaké byly národnosti. Pokud se stane takový neblahý jev člověkem, který spáchá ten pachatel původem Evropan, rodilý Evropan, tak se to tam napíše. Ale pokud se tam nepíše národnost ani nic jiného, tak to je úplně jasné, o koho se jedná. Že oni je nejdřív zmlátili a pak je postupně znásilnili. Takže no, to je prostě... To je ta nová kultura, kterou wir schaffen das. No. A teďkon Merkelová má nový heslo. Ihr schafft das. Vy to ano, vy to zvánete, my ne, vy, ano. No. Tak mám tady další dotaz na tebe přímo. Je to od Báry. Zdravím vám, pány, ve vysílání. Pro Zdenka. Sledoval jsem demonstrace v Berlíně v sobotu i v neděli, včetně vaší reportáže, ale nepodařilo se mi najít záběry z výšky ani reálné odhady počtu účastníků. Mělo to nějaký reálný dopad? Děkuji za odpověď, Bára. Já jsem o tom mluvil, tak pokud si člověk chce udělat představu o tom, kolik tam bylo lidí, tak já mám na profilu letecký záběry celý ty oblasti před Braniborskou bránou až za Ziegesäule a i po stranách. To bylo úplně narvaný lidma, takže tam člověk se může podívat, musí se teda trošku vrátit do té historie. Takže to je k těm počtům a k té představě o tom, kolik lidí tam bylo. A co se týče, jestli to mělo nějaký dopad, tak vlastně to už jsem říkal, Merkelová prohlásila, že druhý lockdown nebude. Tady to... A bylo to hlavně i z toho důvodu, že oni se začali bouřit nejenom jako občané, jako normální, že jo, lidi, co chodí do práce nebo zaměstnanci, když to tak řeknu, ale už se začali bouřit i právě
například některé ty média, zemědělci hlavně, jo, dopraváci a tak dále a tak dále. A ono samozřejmě největší strach tady, nebo jeden z těch největších obav byl ty ekonomické dopady. Dneska jsem četl článek, že německý MAN, ten, co vyrábí ty nákladní auta, tak ten propouští 9600 lidí. A takhle to prostě bude postupovat dál a dál. A já chci jenom znova upozornit, že ty ekonomické dopady tady, co jsou v Německu, tak se zpožděním, ale odrazí se i na české ekonomice a na českých pracovních místech zcela určitě. Protože co se týče automobilek, no tak to je tady prostě katastrofa. Ano, já jsem četl mainstreamu dokonce, že vlajková loď německé ekonomiky, to znamená automobilový průmysl, podobně jako u nás, takže hlásí ohromnou ztrátu přes 40%. Ano. To znamená, že to bude mít velmi velký dopad na nezaměstnanost. Tam uvedli, že se bude propouštět a ejhle, MAN už propouští. A samozřejmě to bude mít dopad i na nás, protože 90% českého průmyslu je navázáno na Německo. Protože se to přes ně přeposílá, takže se to tady uvidí taky. A jinak, paní Báře, já jsem viděl záběry z výšky právě na tu dálku toho, té Braniborské brány a to okolí. A pak jsem pod tím někde četl, jestli jsem to teda dobře přeložil, že se tam odhadovalo na 500 000 lidí. Jo, to je reálný. Já si myslím, že jich tam bylo ještě mnohem víc, protože já jsem to už minule odůvodňoval v našem pořadu, kolik se tam vejde lidí, ale tohle to bylo dost reálný. Já jsem dokonce viděl i třeba na Alexanderplatz, tam jsou parkoviště pro autobusy, tak to bylo plný autobusů různých prostě z Německa, takže oni se sem opravdu sjeli. Opravdu. No a dopady to mělo takové, že se Merkelová zalekla, že teda stejně jako náš Babiš taky už prohlásil, že se tady nebude dělat to domácí vězení a zavírat firmy, takže ekonomika musí jet, i kdyby zkrátka na chleba nebylo. Takže ono se nám bude omezovat svobody, budeme chodit s hadrama na hubě, jak říkala paní posluchačka, a do práce se bude chodit muset. Jenomže jsem zvědavý, protože podle nových, teda podle posledních informací, jsme nuceni pod pokutou až 10 000 korun pro jednotlivého každého člověka, a to opakovaně. Tak i v veškerých uzavřených budovách v republice, to znamená, já jsem zvědavý, jak s těma rouškama budou dělat někde nějaký dělníci na nějakém tom pasu v automobilce. Jako tady dělají, a jako já to těm lidem fakt nezávidím. Jo? Já taky ne, já v tom nemůžu dejchat. Jako já jsem byl dneska, promiň, že ti do toho skočím, ale já jsem byl dneska, já to teda moc nejím, ale prostě jsem neměl čas, tak jsem si skočil do McDonaldu pro ten hamburger nebo cheeseburger nebo co to je. A tam byl takový starší pán, Němec, a teď oni u těch frites a u toho všeho, oni ty hadry mají na týpuse, tam je to šílený. Šílený. Teď to bylo vidět, jak prostě je ten pán omámený. On se snažil být milej, ale prostě bylo vidět, že mu je úplně blbě. No, protože mají nedostatek kyslíku. To je prostě něco, fakt, podívej se, když je pandemie, tak teda, ať se zavřou lidi na 40 dní, nebo já nevím, jak dlouho, ať se všecko zastaví, je jenom to, teoreticky, jo, je jenom to základní, ať ten virus teda vymizí, protože ať teda nebude mít šanci na přežití, a hold, to budeme muset nějak přežít. Ale protože já nevěřím vůbec tomu, že je pandemie, ani ty čísla tomu vůbec reálně neodpovídají, ať jsou jaký jsou, vůbec, tak tyhle ty nařízení, ty kouskované nařízení, a to je to, co tady v Německu aspoň ty lidi prostě strašně znervózňuje, jo, a vlastně proč v to nemají důvěru, že takovej nesmysl, že
v S-bánu a v U-bánu tady musíš mít hadr na hubě. Tady taky. Ale, jak říkala ta paní, jo, ale když jdeš tamhle prostě do hospody, která je úplně narvaná k prasknutí, jo, tak tam nevadí, že tam sedíš mezi lidma. Jo, prostě namačkanej na sobě. A to jsou takový, a to je to, co ty lidi kritizujou prostě, že pravá ruka neví, co dělá ta levá, a ty nařízení jsou naprosto nesmyslný. Úplně, úplně. No, samozřejmě, vem si tady u nás, je nařízení, že se musí Anim asi v 10 hodin hospody zavřít, protože po 10. hodině tam vtrhne koronáč, jo, tak se musí zavřít do rána, ale odpoledne a večer, z večera, tam ty lidi mohou být, mohou tam být bez těch hadrů, bez těch roušek, no a koronáč tam zkrátka nebude, ten tam přijde až po 10. Tak proto oni ti naši vládcové moudře rozhodli, že se musí každá hospoda všechno zavřít v 10 hodin večer. Takže to jsou ty nařízení, které pijou lidem krev. To je, Vladimíre, stejný, jako třeba já jsem viděl záběry z Malorky. Tam udělali to, že po 21. hodině nesmí být nikdo na pláži nebo venku nebo tak. Jo. A oni, tam bylo 5 lidí na té pláži a oni tam poslali policejní vrtulník a on tam na ně dělal vysloveně nálety. A oni je vrtulníkem vyháněli po 21. hodině z té pláže. Takže na Malorce koronavirus útočí po 21. hodině a přesně útočí tak. Do 8 do rána. V ano. Čechách asi od 22, nebo od kolika, od půlnoci to bylo, nevím. Od 22, myslím teďka, do 6 do rána, no. No to jsou takové věci, to opravdu, to když se člověk nad tím zamyslí, tak tomu zůstává opravdu jenom rozum stát. Tak mám tady telefonát. Slyšíme se, Pepo? Ano, ano. Je, to není Pepa. Dobrý večer. Ne, to není Pepa. Dobrý večer. Aha, já si přehlí číslo, já se omlouvám. Ne, v pořádku. Dobrý večer. Já bych jenom chtěla říct, já se snažím třeba i kolegům v práci říct, že ať lidi přemýšlejí hlavou, že kdyby ten virus byl skutečně tak nebezpečný, tak první, kdo by zalezl do krytu, by byli všichni ty pohlaváři, všichni ty nejvýše postavení lidi, politici a ty, kteří hejbou tímhle světem a nevylezli by z krytu, by nevystrčili rypák a no, vykašlali by se na to, jestli my máme roušky nebo ne. Takže tohle je jenom prostě veliká habaďura. Ať se lidi proberou, pro boha, proberte se. Jo? To je jediné, co bych chtěla říct. Víte, ono zase, já to řeknu ještě jednu věc. Oni podle toho zákona mají právo zdávat pokuty za nedodržení předpisů až 10 000 korun. Jak už jsem to říkal, a to opakovaně. Takže jestliže třeba někdo by prásknul, a Češi jsou přeborníci, někoho, že v obchodě nemá roušku a byl by tam nějaký agilní policajt, jo, jak někteří ty policajti se na to vykašlou, ale někteří jsou agilní, když to známe, agilní blbci jsou všude, a přijde a bude tu mít tu pravomoc, bude to ten správný policajt, tak tomu člověku vypálí 10 000 pokuty. A kdyby ho tam viděl za hodinu zase bez roušky v tom krámě nebo v někde jinde, tak mu ji může dát znova. A to je to, čím ty lidi donutí, aby si ty hadry na ty pusy dávali. Je to svinstvo, ale je to tak zkrátka. Ale kdyby se lidi jakoby semkli, tak je porazej, že jo? Říkám pořád, kdyby to bylo tak nebezpečný, tak všechny ty svině budou první, který zalezou do krytu. Ano. A bude jim ukradený, co my, jako ta lůza, ano, tak přípejte, je nám to jedno. A budou první, který zalezou, nevystrčí rypák třeba rok, dva, deset, jako to je jedno. Ale lidi přesně, když budou reagovat takhle, že si nandají hadr na hubu a půjdou si pro rohlík a prostě budou čekat, jestli je náhodou nějaký policajt nechytne a nedá jim pokutu. Když se nesemkneme, tak nás mají tam, kde nás chtěli mít. Stádo tupých ovcí prostě bude békat tak, jak oni chtějí. Takhle to ale funguje, co je lidstvo lidstvem. Ano, za prvé a za druhý Karel Janko minulý týden tady byl. Tenhle ten týden tady vlastně byl. Teď máme pátek dneska. Tenhle ten týden tak říkal na takovou stavu, co se vám dělat, že by jsme se toho zbavili jedině revolucí. Ano. A já si myslím, že na tu revoluci ještě nenazrál čas,
protože se Češi mají ještě moc dobře. Nejenom Češi. A nejenom Češi, Zdenku, ano. Takže to asi máte pravdu, ale já když to vemu jako český národ, tak jako Češi se mají na tohle asi moc dobře za ty mizerný platy, co máme, tak se pořád máme moc dobře, aby jsme měli svůj vlastní názor a otevřeli mysl a řekli a dost. Jo? Prostě bohužel, a to vidím denně v práci. Denně, já jsem říkala, kdyby Babiš zítra vymyslel, že máte přijít s kýblem na hlavě, tak já tady budu jediná, kdo přijde bez kýblu. A oni na mě koukají a mlčej, takže by přišli všichni ano. S kýblem. A já to říkám ještě drastičtějš, že kdyby nařídili, že v rámci boje proti koronaviru budou muset lidi chodit nahatý, když si půjdu nakoupit, tak půjdu nahatý. Možná i bez kůže. Tak, jo, máte pravdu. Tak jo, díky moc. Taky děkuju, hezký večer. Taky, naschle. Naschle. Tak, Zdenku, ale ona to je pravda. Můžu doplnit? No, jistě. Jo, já jenom tady posluchačům chci říct, že ten bič těch pokut, tak tady v Berlíně třeba, tady jsou informační tabule, že jo, když už je tramvaj, nebo když S-Bahn, nebo U-Bahn, to metro, že jo. Všude vám tam běhá dole text, že zakrývejte si ústa a nos a neriskujte pokutu 50 euro. A furt to hlásej prostě, jo, v těch tramvajích a S-Bahnech a to, no, jako děsný, jo. Je pravda, že některý lidi to mají úplně na háku, ty vůbec, jako, ale většina právě z toho strachu ty pokuty, tak oni si to berou. A ta pokuta je 50 euro. Za to, když člověk jede na černo, bez jízdenky platný, tak je 60 euro. A já jsem opravdu už viděl na Oslojerstrasse, jak ty revizoři, ne policajti, ale revizoři, kontrolovali kluka, který tu roušku neměl, ten hadr, a nasolili mu opravdu těch 50 euro ty pokuty. Jistě, jo? Jistě. A to je ono. To je ono, protože jak jedině finančně ty lidi dostanou strach. Ano. A teďka si vem, když by ten člověk byl zatvrzelej a nechodil a chytli by ho, soustředili by se na něj, tak ho během týdne vyčamrdají ze všech peněz. Ano. Tak to je přesně ono. Nemá cenu dělat nějaké osvětu a to pokuty a čím drakoničtější pokuty, čím vyšší pokuty, tím jsou víc vymahatelný, protože na to ty lidi zkrátka mít nebudou. Tak, mám tady další SMS-ku. Ano. Zdravím Svobodné rádio a děkuji panu Kapalovi a jeho kolegům za pravé informace a poděkování, velké poděkování patří také Zdenkovi Chytrovi, píše Radek Zimčík z Valmezu, takže děkujem. Děkujem. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Moravská pobočka Pan Evropské unie zahájila činnost hned po roce 1990. Založil ji Otto von Habsburg, Bernd Posselt, Petr Fiala, což je dnešní šéf ODS, a lidovec Stolner. Existuje jejich společná fotografie. Zdraví Karel z Prahy. Takže neonacistická, znovu opakuji, dneska se to jmenuje panevropská, předtím se to jmenovalo pangermánská, tak tady máme jak vyšitou, že jo, Zdenku? Jako definitivně. No, takže ježišmarja, já se teďka omlouvám, někdo mi volal a já jsem omylem klepnul na špatný tračítko, tak prosím, aby zavolal znova. Já mezi tím vemu SMS-ku. Zdravím a velesklon, přátelé. Jaký názor máte na stlustlou obřezanou řepohnidu? Už od něj dávají ruce pryč i soukmenovci z Ptákostrany. Díky, krveprísedník Honza z Kralup. Díky. Honzo, jako vždy, skvělý, děkujeme. No, ano, Zdenku, chceš se k tomu vyjádřit? Ne, ten člověk mi nestojí vůbec za, ani jako za jedinou dokončenou větu, takže opravdu ne, to je prostě... Já teda doplním, já o něm záměrně, o tom tlustým praseti řeporyským nemluvím, jo, a no, protože je tlusté je prase. Tak nemluvím o něm záměrně, protože platí ono 200 let staré rčení, že kdo není v médiích, tenkrát to platilo o novinách, tak jakoby nebyl.
A čím méně se o těchto lidech bude mluvit, tak tím to je pro ně špatné, protože oni to dělají konkrétně tenhle ten řeporyjec, tak já bych neříkal řeporyjec, ale spíš řitěc. Jo, protože mu ta řepa kouká z řiti. Tak. Tak ten to dělá jenom proto, aby byl všude psán, citován, aby zkrátka se o něm psalo. A z toho důvodu já o něm vůbec nemluvím. Tak i on sám to přiznává, že jo? On sám říká, že je prostě takhle vulgární a bulvární proto, protože ví, že se nad tím zviditelní. No přesně je tak. Celý život, on se tím živil, že ano, jo? Celý ano, život. Ano. Takže jako u něj to není žádný překvapení. Akorát teda je těžce za mým, jako za hranicema teda mýho vkusu a vůbec toho, co já jako jsem schopný strávit. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Ano. Dobrý večer. Tady Kristýna z Plzně. Já volám kvůli tomu, když slyším ty paní, který tam vykládají, jak je to hrozný, že hroušky nosit nebudou a že to je hrozný. Ale jako musí si uvědomit, že to není, že kvůli nim, že oni sami nemají strach, ale proto je proto, aby chránili ty druhý. A oni nemůžou vědět, jestli jsou nakažený nebo nejsou nakažený. To je chránit ty druhý lidi, ne sebe. A jako to mně přijde hrozně sobecký, když to, a včera pan docent Konvička to dobře vysvětlil, a jako mně se taky nelíbí chodit v roušce, ale jako je to pořád lepší. A že jsou ty hospody otevřený do 10 a potom, že nejsou. No samozřejmě, protože do 10 ještě jakž takž ty lidi tam jsou tak nějak jsou schopní myslet, ale potom, když už toho víc vypijou, tak jim je to všechno jedno. A potom se tam bratříčkujou se vším, každým, no a tím se to roznáší. Vy řeknete, že tohle to, že nás nesmí nikdo, já jako nejsem volič Babiše, mám proti ním, proti vládě velký výhrady, ale jako oni, když, jako co dělat jinýho? A když ty lidi nechají, jako to bylo o těch prázdninách, tak se podívejte, jak to dopadlo. Já znova říkám, nemáme vůbec nikde jistotu, že ta čísla jsou pravdivá. To je jedna věc. A druhá věc. Běžte se podívat do hospody čtvrtý kategorie a běžte se tam podívat v 9 hodin. Já a ti lidi jsou tam ožralí a bratříčkou jsem tam už od 8 hodin, protože to do sebe lejou dvakrát tak rychle, aby to do těch 9 nebo 10 hodin stihli. Takže ono je úplně jedno, jestli by se to tam nechalo do půlnoci, jako to bylo vždycky, protože ty lidi, kteří se chtějí opít a bratříčkovat, tak se bratříčkují a opijou do těch 9 nebo 10 hodin. Takže tohle no potom, ten argument neobstojí. To je no jo, ale potom by jedině se museli ty hospody zavřít, ale to by zase bylo taky hrozně řečí, že se nesmí nic. Tak aspoň něco, jako já nevím. Ono se běžte podívat někdy do nemocnice, jak to vypadá. Tamhle jako taky se říká, že cyklista na kole, že by měl mít helmu. Fůru lidí jezdí bez helmy. Běžte se podívat někdy do nemocnice, jak dopadli lidi, kteří neměli helmu a spadli na kole. To bych každý moc doporučila. Já s nemocnici jsem teď každé pondělí. Protože mám tam známé a chodím tam teda k zubaři, ale mám známý na všech oddělích, protože tam znám to vedení té nemocnice. A ptal jsem se na to, je to oblastní nemocnice a nemají tam jediného najípce, jediného pacienta, mají jípku, jediného pacienta s covidem. No jo, tak to je nějaká menší nemocnice. Samozřejmě menší nemocnice, jenom 80 tisíc. 80 tisíc spádovostí, 80 tisíc občanů spádovostí, to je málo nemocnice, máte pravdu. Vy anebo někdo váš blízký potom ležel tamhle někde na jipce, nemohl dechat, měl tam, byl napojený na umělou ventilaci, tak byste říkal něco jiného.
Jo, já nevím. Vážená paní, viděla jste onkologicky nemocného člověka? Moje pane, máma na to umírala 2 roky. Já jsem viděla daleko ještě jiný lidi, ale a daleko horších věcí. To jako si nemyslete, že já navíc, to neznala. A navíc, když tady říkáte, měl byste se podívat, víte, tak já vám říkám, že jste to viděla. A další věc vám řeknu a tím to ukončím. Jenom od loňského listopadu do letošního února na epidemii chřipky, já klasický, vím, to říkáte pořád. Protože to je pravda. Tak se podívejte do statistik. Ale dobře, no. Tak věří, že jako, nevěříte je číslem. Jsou zajímavý, fakta, vážená paní. To jsou fakta. Zemřelo 1700 lidí od listopadu do února na chřipku. Žádné opatření nebyly. Žádné opatření nebyly. A podívejte se, kolik umřelo teď lidí na ten koronavirus. Já tvrdím, že umřeli s koronavirem. 445 asi. To je nepoměr. A to proto já říkám, že koronavirus není žádná legrace, ale není to tak nebezpečný, aby se dělali tyhle ty lockdowny a tohleto zavírání a tohleto oblbování. To říkám. No jo, ale tak když to nebylo nic zavřeného v prázdninách, tak teď to najednou vylítlo. Tak proč? A vy tomu věříte? Tak tomu věřte. Děkuju, naschle. Naschledanou. Já těm číslám Zdenku nevěřím, já si nemůžu pomoct. Já na to taky mám svůj názor, já jsem tady o tom mluvil. Mimochodem, když už se teda bavíme o těch číslech, tak ten RKI, ten institut tady, co dělá ty... No, no. Ty tak Robert Koch institut. Ano, ano, ano. Ty jasně vydali statistiku, a taky to všecko napsal Die Welt, ty vydali statistiku, kde jasně uvedli, že téměř všichni, co zemřeli na ten přímo, na ten, nebo ne přímo, ale buď to na COVID-19 nebo s tím koronavirem, tak v průměru měli 81 let, v průměru. Byli to lidi přes 70 let, jo? Nějak 98% tuším. Takže hlavně, opravdu... To jsou taky čísla. Ano, ten koronavirus prostě je podle těch čísel prostě má negativní dopady na lidi jako chřipka, protože i na chřipku se umírá. V průměru se za rok na chřipku umře 2500 lidí u nás. Ano. Například při té chřipce, o které jsem hovořil, na podzim až to teda v zimě, od podzimu do zimy, tak ano, bylo v České republice zasaženo tou chřipkou epidemií na 140 tisíc lidí. Ano. Jo, to bylo za tu zimu v podstatě. A zemřelo, ano, jak jsem říkal, 1700 lidí. Za celý rok průměru umírá asi 2450 lidí. Jenom na chřipku. Mimochodem, ano, můj švagr umřel právě na chřipku. A ještě žádný koronavirus nebyl v podstatě vědecky zmutován tak, aby škodil, protože ten koronavirus tady byl miliony let. Jo, takže teď je mu zase telefon. Ano. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, pane kapele, já se moc omlouvám, vám po druhé, Lubor Pešek z Remova. Nemám to ve zvyku, ale chci se zastat té paní, té předešlé, na kterou reagovala ta, co teďka volala paní. Prosím vás, jenom v rychlosti a nebudu zdržovat, protože dobře vím, že to nemáte rád. Tady té paní chci vyřídit, nebo chci si jít na 3 otázky. Přísahám Bohu, že já si klidně nechám našít na hudbu zip a neotevřuju, budu fakt jako takhle chránit ostatní. Ale chci, ať mě odpoví na 3 otázky. Za prvé, jaké má ten koronavirus teda příznaky, ať vím vůbec, jestli jsem teda pozitivní, když mám chránit ty ostatní. Protože doteďka já jsem napočítal 21 příznaků a jestli je to všechno pravda, tak proboha jsme nemocní od koronaviru všichni. Prakticky celou existenci lidstva. Takže vy se nemůžete lidi domluvit ani na těch příznacích. Za druhé, proč věříte viru, který někdo řekl, že existuje? V loni na podzim jste vůbec nevěděla, že koronavirus, jste toho spojení slova vůbec neznala. A najednou budete všechny poučovat, že mají chránit ostatní? Proboha, věřím tomu, že kdybych tu paní potkal, bude nosit roušku tak, že ani nebude mít dobře nasazenou. Protože každý odborník, já jsem ajťák,
Ale když jsem se bavil o odbornících, kteří roušky nosí, tak mě všichni potvrdili, že více jak 20 minut, kdo má pořádně roušku nasazenou, aby byla efektivní, tak se nedá v ní dýchat. To mě řeknou všichni, co mají s rouškama zkušenosti. A ta paní mě bude poučovat o tom, že já mám chránit ostatní a mě řekne, před čím je mám všechny chránit, dokáže mi to a přísahám Bohu, nebo ďáblu, nebo co věří, tady mi jedno, já přísahám, že budu chránit okolí, ale aspoň mě řekne před čím. Proti chřipce, kterou teďka, jak ona se ofrkla, že vy teda o tom jenom mluvíte, chřipka má jasné příznaky, kašel, nachlazení. Takže proto tomu věřím, že to existuje. Ale já nevím, jaké má koronavirus příznaky, ať mě to teda ta paní viroložka řekne. Naschledanou a přísahám, už se uklidním a už jdu. Ano, uklidněte se, dobré, naschledanou. Tak ano, ono to má příznaky podobné jako právě ta chřipka. A právě proto oni museli teď rozvířit tu druhou takovou takzvanou vlnu, protože se od října všichni lékaři, já mám spoustu lékařů známých a dokonce paní Pekovou viroložku, tak od toho října, začátkem listopadu, začíná pomalu po lehoučku každý rok nápor chřipkového virusu. A oni to neumí od sebe odlišit. A nebo jestli to umí od sebe odlišit, tak nevím jak. Nicméně čekám na podzim mnohem, jakmile přijde ta chřipkové období, čekám na podzim mnohem drastičtější opatření omezující svobodu a volnost obyvatelstva u nás. Zdenku? Já jsem si tím úplně jistý, že tohle to přijde. Samozřejmě, já předpokládám, že o chřipce se moc mluvit nebude, že to všecko bude koronavirus, protože to bylo tak i na jaře, to jako kdyby chřipka úplně zmizela, jako kdyby neexistovala. A já řeknu jenom posluchačům to, co jsem říkal tobě. Já osobně se koronaviru vůbec nebojím. Vůbec. Já jsem měl před 3 nedělema, tuším to bylo, očkování nebo přeočkování po 10 letech na Bčkovou, proti Bčkový žloutence, a dostal jsem takovou reakci na to, že jsem měl 40 teploty a já, protože mám hodně nízkou tu imunitu, tak mě položí už horečka nad 38 stupňů. A ta 40, to bylo teda pro mě peklo. A to já mám vždycky strach. Jo? Těhle z těch teplot. Ale že by mě tady nějaký koronavirus strašit mě tím, pamatuješ si, Vladimíre, taky jsem kdysi o tom mluvil. V roce 2016, já jsem tady v Berlíně, se nakazil nějakým exotickým virusem, o kterým do dneška vůbec nevím, ani ty doktoři mi nebyli schopni říct, co to bylo za virus. Pamatuju na to. Já jsem se obsypal, já měl obrovský horečky, já jsem vypadal jak jahoda, protože jsem byl prostě, ale naopak, já jsem měl rudý fleky na sobě všude. Hmm. Druhý den začaly praskat ty boláky, začalo to krvácet, bylo to odporný. Já jsem myslel, že umřu. Selhávaly mi játra, selhávaly mi ledviny, prostě napadlo to všechny vnitřní orgány a v nemocnici třetí den jsem dostal 12 nějakých šílených ampulí injekcí, protože prostě nevěděli, co mi na to mají dát. Takže a týden jsem se potom z toho nějak dostával. Takže mě nějakým koronavirem tady opravdu nikdo nevystraší teď z toho politického hlediska. Rozhodně ne. Přesně tak. Já tady mám poslední dotaz. Omlouvám se, že už nevím telefonát, už je po čase, ale ten dotaz je tak zásadní, že ho tady přečtu. Dobrý večer. Malé odbočení od tématu. Máte, prosím, pánové, povědomost o chystaném celosvětovém blackoutu 21. září u nás v 15 hodin, plánovaném na 21 minut. Vypnutí jističů, telefonů a tak dále. Je to myšleno jako celosvětový protest. Děkuji, Pavel z Plzně. Tak já se musím přiznat, že já o tom jsem se doteďka nic nedověděl. Já nevím. Já o tom slyším úplně poprvé. Já taky. Takže nevím. Tak jestli to opravdu je jenom nějaký fake, anebo jestli se to opravdu stane, to zjistíme až za 10 dní. Tak, dobře. Tak, Zdenku, poslední slovo. Já bych se teda tohletou cestou chtěl rozloučit s posluchači
Je mi opravdu hrozně líto, že zítra nemůžu být osobně. Přeju, ať se to povede, ať je to tak pěkný nebo ještě hezčí, jak to bývalo ty roky předtím, a snad ten příští rok už to zase vyjde. No. A Vladimíre, uvidíme podle toho, jak to budou dělat teď s těma hranicema, s těma testama a karanténama. Tak jakmile se to otevře, tak já zase samozřejmě rád přijedu na vysílání osobně do studia. On je to vždycky lepší, když ten... No samozřejmě. Tak děkuju, já to tam zítra řeknu těm posluchačům, pozdravu, kteří tam budou a neposlouchají nás dneska. A znova opakuju, budeme to, jak mám informace od Soni Zikmundový, tak a Martina Dukáta, tak by se to mělo vysílat přímým přenosem, to naše setkání na YouTube kanále a na Facebookovém kanále. Takže snad ti, kteří se tam nedostanou, tak o to nepřijdou, aspoň to budou mít takhle zprostředkovaně. No a Sonja tvrdila, že si snad veme ten nahrávací telefon vysílací a bude i mezi ty diskutující lidi potom z toho sálu ven, mezi lidi, kde aby ta atmosféra byla zachovaná nebo zprostředkovaná, protože ta atmosféra je vždycky krásná. Takže Zdenku, díky, že jsi si na mě udělal čas a na nás, na posluchače hlavně. Já děkuju za pozvání moc. A vážení přátelé, s vámi, kteří se zítra chystáte na velkou dobrou, tak se na vás, na všichni se na vás těšíme. Kvůli tomu, aby paní vedoucí neměla problémy, tak radši si všichni vemte dovnitř do toho sálu roušky, protože jsem přesvědčen, jako tomu bylo pokaždé, že se tam vetře nějaká mrva z těch sluníčkářských mainstreamových, no ani ne mainstreamových, ale sluníčkářských médií, třeba z toho deníku N a podobně. A nechtěl bych, aby kvůli naší nedisciplinovanosti měla paní vedoucí, která nám vychází vstříc, měla problémy, tak ty roušky si nezapomeňte. Ale jakmile půjdeme potom ven na tu zahrádku, tak tam je sundáme a já budu první, který se na to bude těšit. Takže to bylo vše. Zdenku, ještě jednou moc krát ti děkuju a přeju ti, ať se ti ve tvý práci daří, ať tě nepřepadne žádná zákeřná choroba, ať na tebe náhodou neskočí ten koronavirus ze zadu a nezačne tě klepat. Že by se pomstil. No právě. No a zase se domluvíme na příští vysílání. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Tak jo, měj se hezky, ahoj. Mějte se krásně všichni. Naschledanou a dobrou noc. Tak vážení přátelé, a my si dáme písničku O mé zemi od Karla Černocha na závěr. A nebo ne, dáme si nějakou veselou, která by dáme si Karla Gotta. Když jsem byl klukem, protože krásný. A neříkám to proto, že jsem byl mladý, ale nemusel jsem se bát o své děti a vnuky, když odpoledne jdou z kina nebo k večeru, a nemusel jsem se bát, že se mi zvrhnou někam ty moje děti, které se narodili v této době, že se mi zvrhnou někam do nějaké drogové závislosti. Karel Gott, Když jsem já byl tenkrát kluk, a ode mě to vše, přeji dobrý večer.